Dokumenty České televize pod jednou střechou. Česká televize pořádá druhou přehlídku nových dokumentárních filmů, na kterých se podílela jako producent nebo koproducent. Dvě plátna, 20 filmů, předpremiéry, diskuze s tvůrci a také profil režisérky Drahomíry Vihanové a projekce snímku oceněného cenou Pavla Kouteckého. Český dokument. 16. a 17. června v pražském kině Atlas. Podrobný program a další informace na www.českatelevize.cz/český dokument.